Tak, já jsem si tady na začátek připravil několik nějaký lehký otázky, některé budou potom těžší, které se turnaj kandidátů, po případě potom už turnaj kandidátů konkrétně 1956, který by měl být a to přednáška. A možná, když vezmete třeba na začátek papírek, tak si můžete psát ty odpovědi a potom si to spolu zkontrolujeme. Možná hnedka potom nebo na konci, tak uvidíme. Těch otázek je celkem 8, takový úvod do toho našeho tématu. Jinak, až uděláme ten kvízek, tak si tak nějak podíváme na ty účastníky, kdo hráli ten turnaj a řekneme si nějaké zajímavosti ohledně toho turnaje, tak na šachovnici, tak mimo ní. A potom se, závislosti na to, jaký budeme mít čas, tak se podíváme na nějaké případně nějaké diagramy. Jo. Chat ještě, ahoj, jo, dobře, tak já si to možná takhle ještě schrnu, abych tu viděl ten chat. Super, takže tak a můžeme si do toho pustit. Já to malinko to ještě zvětším. A tak, můžete si to, možná bude lepší, když si to bude psát na papírek, nebudete to psát tím do chatu a potom říkám na konci přednášky, tak se na to spolu podíváme na ty odpovědi. Takže první otázka zní, co to je turnaj kandidátů. Buď je to teda turnaj nejlepších kandidátů mistra, což je nějaká šachová výkonnost hráčů ve vašem oddílu, nebo je to nějaký turnaj nejlepších hráčů a ten vítěz toho turnaje vyzve mistra světa o titulu, nebo zase je to turnaj a přímo ten vítěz se stane mistrem světa, anebo za D je to turnaj hráčů, kteří se nikdy mistrem světa nestali. Tak. Druhá otázka, takže to snad budete stíhat, kdyby ne, tak mě nějak dostavte. Druhá otázka, kdy se hrál vůbec první turnaj kandidátů? To bylo v roce 1886, nebo v roce 1948, nebo v roce 1950, nebo v roce 1993. Ten kvíz jsem tady si připravil proto, že mě vždycky přijde takový trošku smutný, že třeba fotbalisty, jako znáte Messiho, Ronalda, už o těch šachistech už je takový slabší. Asi teda budete znát jako Kasparova, Karlsena, ale co bylo dřív, to je taky důležitý a důležitý je se i z těch partí, těch velmistrů, mistrů světa poučit. A myslím si, že jako kdybych vám tady dal nějaký fotbalisty, který budou trošku starší, třeba Zidana a takový, tak znát budete. Ale bojím se, že těch šachistů to bude horší, tak právě vás si trošku donutit, abyste i něco z té historie trošičku znali. Tak, tý otázka. Teďka už možná více pro zasvěcence. Takže kdo vyhrál turnaj kandidátů v roce 56? Buď to byl Vasilij Smyslov, nebo to byl David Bronštejn, zase Tigran Petrosian, anebo zade, nevím, proč mám Boris Geller, Jefim Geller. Já jsem tam chtěl dát Borise Spasského, pak se si to splet trošku, no tak. Jefim Geller tam má být. To pak opravím. Tak. Gustav. Jak se hrajou turnaje kandidátů nyní? Tak buď je to vyřazovacím způsobem, zabé švýcarským způsobem, jako to znáte, klasicky z turnajů, nebo za tře každý s každým, případně eventuálně dvakrát. To znamená, že se stejným soupeřem hrajou dvě partie, jednou bílýma, jednou černýma. A nebo zadé se ty turnaje, už turnaje kandidátů nehrají a zápasy o titul mistra světa probíhají jiným způsobem. Tak. Pátá. Kdo vyzve Magnuse Carlsena teďka z historie v prosinci 2021? Tak buď to bude David Navarra,
Hikaru Nakamura, Fabiano Caruana a nebo Nepo, já Nepomniachtchi. Šestá otázka. Kdo podle vás ten turnaj kandidátů nikdy nevyhrál? Buď David Bronstein, za B Pau Keres, za C Boris Spassky, tentokrát už v pořádku, nebo za D Viktor Korčnoj. Tak. Teďka otázka pro znalce. Takže kdo do roku 1993 odehrál nejvíce turnajů kandidátů? Připomínám, že tam byl vždycky tříletý cyklus, to znamená, ten turnaj se hrál vždycky jednou za tři roky. Takže aby ten šachista mohl hrát třeba osmkrát, tak by musel být zhruba osmkrát při 24 let jedním z nejlepších hráčů na světě. Takže buď to byl za A Viktor Korčnoj, za B Lajos Portiš, za C Tigran Petrosian, anebo za D Garry Kasparov. Tak. A konečně osmá otázka. Kdo z níže uvedených hráčů ten turnaj kandidátů nikdy nehrál? Za A Miroslav Filip, za B Vlastimil Hort, za C Michail Botvinnik, a nebo za ně Garry Kasparov. Tak. Doufám, že jste si nějak ty vaše odpovědi zaznamenali. Napište mi schválně do chatu, kolik si myslíte, že budete mít správných odpovědí. A na konci, vlastně přednáška bude blíží ke konci, tak se na to podíváme. A doufám, že aspoň 50% mít budete nebo typnete a je zkušenější i ze skupinky A by měli mít 7-8 bodů určitě. Tak. A já to dám teda do lišty a s dovolením přejdeme dál. Se si to tu trošku nastavím. Tak Filip si myslí, že 5. Tak uvidíme. Matyáš Roubal jenom 5. Musíš mít 8. Kolik bude mít Honzík Váňa? Tam je. Jo, a nemusíte psát jenom do chatu, když tak mi to můžete klidně i říct. Denise, ještě si počkej. Taky 5. Všichni 5. Mě by zajímalo, kdo potom byl ještě nejlepší. Honzík 6-7, tak schválně. No, jak to dopadne. Tak, já začnu teď tak trošku možná povídat o tom turnaji a nějaké zajímavosti a potom samozřejmě zajímavosti za šachovnicí. Dovedete mi schválně někdo z vás říct, teďka říkám schválně sloveso říct a ne napsat, kdo tam hrál ze známých šachistů, o kolik jich bylo, odkud byli. Třeba Jáchyme, promluv. Nebo kdokoliv další, kdo má přístup k mikrofonu, nebo aspoň teda ke klávesnici. Když se budete stydět, tak vám to neřeknu a nebudete to vědět. Tak. Zkuste to odhadnout, tak zhruba, já nevím, 65 let zpátky. No, tak
skupinka A musí povinně psát do chatu aspoň. S panem Cvekem jste si taky povídali, aspoň v chatu, tak se mnou taky. Šup, šup. Minimálně dva už tam máte napsaný. Tak Honza Váně napsal 7, to nevím, co znamená. Kolik bude mít bodů? Tak Honzíko, kdo by tam mohl hrát na tom turnaji kandidátů? Já nevím, to byl můj tip. Co se... 7? Jako 7 hráčů, že tam bylo, jo? Ne, 7 dobrých hráčů. Jo, 7 dobrých hráčů. A 3 špatný, jo, teda? 3 horší, ne špatný. No, bylo jich tam 10, tak řekni nějaký jméno, kdo tam mohl být? Lasker. Kdo? Lasker? Nevím, kdo tam byl. Tak já už mám tady námět, co byste mohli mít na nějakých přednáškách dalších. Nějakou historii. Tak Lasker to nebyl, ten už nebyl na světě. Tak, kdo byl v té době mistr světa? No, výborně, tady Míša Macho, aspoň z Pasky, přesně tak. A tomu bylo v době konání turnaje 19 let, takže ten patřil k Benjaminkům turnaje. Tak. A vlastně hrál tam teda, jak už jsem naznačil, 10 hráčů, a z nich drtivá většina byla ze Sovětského svazu. A, takže ten zbytek asi 3, možná 4. Byli tam 2 Argentinci, shodou okolností tady hráli v první partii, Oskar Pano a Herman Pilník, byl tam Čechoslovák Filip a pak tam byl Maďar Sabo. A ostatní tak už byl Sovětský svaz, Paul Keres byl teda Estonec původně. Tak. No a po napínavém boji to nakonec teda vyhrál Vasilij Smyslov, získal 11,5 bodu, no, a vyhrál, druhý skončil Paul Keres a ten vlastně skončil druhej na několika turnejích kandidátech, tu asi na těch, takže tomu se přezdívá korunní princ šachu. Nikdy ho nevyhrál, byla jedna z těch otázek, a ani tady se mu to nepovedlo. Shodou okolností k tomu přispěla právě i partie z předposledního kola, kdy prohrál s naším Filipem. Tak. A já vás tady nechci zatěžovat jako datama a spíš se podíváme na nějaké zajímavosti tady za šachovnicí. Tak možná taková první zajímavost ohledně tady argentinských velmistrů. Tak Oskar Pano, tak byl taky ten mladíček, podobně jako z Pasky, taky mu bylo asi 19 let. A naopak Pilník, ten už byl jako zkušenější matador. A ten stavěl takovou pevnou bariéru a hodně těch partií tak rozehrával stylem, že zahrál G6, G7, kuň H6, kuň F7, rošádu, věž E8, potom postavil koně kuň D7, kuň F8. No. Takže takhle tam najdete těchhle z těch v tom turnaji několik partií právě na toto téma, nebo na toto rozestavení. A to dělám za chvíli. Ale moc úspěšný nebyl. Tak, když tak poprosím, abyste si vypnuli ty mikrofony, myslím, že tam slyšel to na Honzíka Váňu, že mu tam něco chrastí. No, jsem spadl. No, ne. To nejsem já, to je nějaký haluška. No, tak ho prosím tě vypni, když tak. Tak jsem. Jo, abych tam nebylo. Vyše. Tak. No a tady jako druhá, tady jsem jenom mimochodem měl asi, myslím, že to byla jenom zajímavost s králem, to není tak podstatné. Tak když by vás jako zajímalo, to by mohl být takový jako
jedna z největších chyb, která se kdy stala v dějinách Pachu nebo na nějaký vysoký úrovni, určitě jedním z velkých kandidátů by byla partie Petrosian Bronstein, kde ten Petrosian toho Černého jako pěkně přehrál a Černý poslední tahy, tak prostě jenom tahal nějak po něm, asi tahal tady kunce 6, kunde 4, kunde 4, kunde 5 a tak dále, protože neměl co hrát. No a ten omyl nastal tady ve 36. tahu. Stalo se teda kunde 5. No a teďka samozřejmě každý šachista tak nějak vidí, co jako černý na první pohled hrozí. No, že tady jako můžu sebrat dámu. No, ale protože se byla vrcholná časová tíseň a Petrosian nic zlého netuše, tak zahrál kůň G5, dva otazníky. Hrubá chyba, jednotahově ztratil dámu a ta pozice naprosto bez náhrady, nic tady nemá a tak se okamžitě vzdál. On ten Petrosian měl začátek turnaje poměrně vydařený herně, co se týče, tady hrál Davida Bronsteina, ale úplně se mu nedařilo výsledkově. A pak už ho teda bohužel dohnal a skončil v půlce startovního pole. Ale kdyby se mu povedl ten začátek víc bodově, vyšla to partie, tak určitě mohl minimálně zlatá pět tomu Smyslovovi. A sám teda turnaj kandidátů vyhrál o něco později. Tak, takže když vám někdo vynadává, váš trenér, co jste tam zahrál, jestli ztratili třeba pěšce, tak můžete jako takhle říct. Podívej se, pane kouči, Petrosian v 56. takhle do toho ztratil dámu, tak tady na mě nekřičte. Ne, že to budete používat moc často zase. Tak. Tady je taková zajímavá ukázka mezi Hermanem Pilníkem a Miroslavem Filipem. Hrála se španělská hra, to je jako pro nás celkem důležité. Hrála se jako španělská hra jedna z těch, já to jsem úplně nechtěl takhle zavřít, ale to je jedna, se k tomu potom vrátím. Hrála se ta klasická španělská z A6. Tohle je to jako poměrně důležité a za chvilku se k tomu vrátím, proč je to důležité. Tak já to možná zkusím. No a tenkrát se přerušoval ty partie. Kdo z nás víte, co to je přerušování partie, pozice? Víte to někdo? Maximálně ti zkušenější. Matyáši, víš to, co to je? Že se po 40. tahu přerušila partie a oni si ji mohli zanalyzovat. A jakým způsobem se přerušila? No, prostě bílý, tak tam do obálky napsal tak a potom šli analyzovat. Mm-hmm. Tak on to nemusel být bílý a tam někdy se jako vedli zajímavý soube o to, kdo bude pečetit. Jo, tam vždycky zazněl nějaký způsob gong a ten, kdo byl na tahu, tak potom ten tak zapsal do obálky. No a zajímavý vlastně bylo to, že každý měl na šachovnici jinou pozici. Někdo měl ten zapečetěný tah, jako věděl, co tam bylo, a ten druhý se naopak nevěděl. No a tady právě tuto partii jako přerušili a v téhle té pozici, jo, zhruba tak nějak. A teď se vrátím, čemu je to jako důležitý, že to byla španělská hra s tím A6. A ten důvod je ten, že Miroslav Filip, když je tuto pozici postavil, tak nevěděl, že ten pěšec je na A6 a postavil ho na A7. A byl s tou pozicí poměrně spokojen, protože tam, když je ten pěšec na A6, tak vlastně po B5, tak dojde k vytvoření volnému pěšce poměrně hned. Protože když je na A7, tak se člověk musí ještě trošku nadřít. No, takže nějaký takovýhle důvod tam měl a dospěl k tomu, že tady stojí jako lépe. S tím, že si myslíte, že je pěšec na A7. No, ono to úplně, když jsem to po chvilku analyzoval jako s motorem, tak zase takový rozdíl to není, ale jde o to, o tu myšlenku, tu lidskou. Jo. On, že ten pěšec je na A6, tak si vlastně všimnul, až když mu to soupeř tady o 4 tahy později zahrál B5, že to šlo vlastně rovnou. Jo.
Čili i takováhle chyba, kde si vlastně tu pozici špatně postavil, tak je možná. Tak. Tady je taková možná jako už zajímavá věc z partie Petrosian Spasky, kde si jako trošku řekneme něco i k teorii. Tak tady jako černý mohl zremizovat v podotkách nejhezčím způsobem tahem věž F6. No tady teda věž A8 a teďka mohl černý zahrát věž F6 a po E bere F6 tady vzniká krásný pád. Jo, takže bílý by musel zahrát král bere E4 a věž B6. Tak, co si myslíte o této pozici? Jak to dopadne? No, protože z toho pěšce na E4 stejně by ten černý nezachránil. Píší remíza. Jak to zremizuješ, Míša Macho? Jakým manévrem? Nebo jakým způsobem? No já nechci teďka tahy, jo. Kdybychom tady hráli tahy, tak tady budeme ještě třeba do zítra, když budeš zkoušet těch možností hodně a mě to bude bavit. Zkuste napsat nějak nejjednodušším, nenechám projít pěšce. No dobře, to je jako kdybych napsal, já to vyhraju, protože tím pěšcem projdu. Teď kdo má pravdu, musí nějak trošku argumentovat. Chcete mu pomoct. Denisa napíše ten manévr, určitě. Denisa píše, tak napíše, jak se jmenuje ten napsalenou remíza. Ale tak dobře, nebudu vás úplně trápit, bude mě zajímat jiná otázka. Tady jako jsem myslel, jako Flidorová obrana šesté řady, nebo třetí řady, nebo šesté řady. No. Tady budeme držet tu věžku a on to úplně jako nepůjde. A teď, co by se stalo, když by jako tady ještě jsem třeba nemohl šachovat tady z boku. Představte si, že ten král bude, já vyznačím pozici třeba ještě. Tu ten král, bílej, bude na F5. Tady dám ještě bílému jednoho pěšce na E4. Jak to dopadne teďka? Bílá věž by se bude snažit dát šach králově, aby šel na jiné políčko, ale tomu nedovolí černá věž. Jak to tak, když budu natahu, tak ti dám ten šach rovnou třeba. Jak to dopadne, když král bude na F5 a bílý tam bude mít takhle trojpěšce? To stačí k výhře. Tak, Honzík myslí, že vyhraje. A Matyáš taky, dobře, tak. Já si zkusím bránit, schválně. Takže jak jsem to říkal, budete mít krále tady. Bílý vyhraje. Tak, takhle to postavíme. Neumím se.
Tak jo, tam hrajte, jak vy hrajete. Pán Juřek mi bude pomáhat, využiju toho, že tady je. E6? Pardon, E6, jo? Ano. Tak, teďka hrozíš král F6 a dát mi mat, tak to já musím dolů. Král F6? Král F6, tak to já musím dát šach. Král E5? Král E5. Tak. A teďka jsi asi E7, král E8 a král E6 a dát mi mat. Tak háda. Mm-hmm. Ještě se drze přiznává. Tak já půjdu někam. Někam, no. Nevím kam. Na A1. Když ti vezmu pěšce. Já ti nemůžu vzít pěšce. Já jsem tady. Dobře, tak půjdem tak. E7? Nem. Jo, E7. Tak. Dobře, tak zkusím ještě tohle. Král F6? Kam chceš dojít? Král F5? Škoda, že asi nemám věž E6. To asi nemám. No ale máš věž F6, ne, Martine? Mám věž F6. To zremizuješ. Výborně. Ještě král D5. Musím. Na H6. E5? V6 mi to napovídá, možná víš A6. No, já nevím, mám do toho vstoupit, teda, Martine? Určitě, určitě, můžete. Když to vrátíme pár tahů zpátky, tak místo král F6, když zahraje bílý král F5. Teďka. Teď král F5. Tak víš A6. No. A nebo víš C1, takhle možná. C1. Jo, ještě pořád máš. Jasně. Tak E5. E5. Možná teďka tady šach. Si můžu.
Tak můžeš. Přitom, co máš to víš, F6 po krále F6. Měla by to být teoretická remíza. Ona to je vlastně kolika? 3, 6, 7 kamenovka. Tak tím pádem by mohly být tady takové jako pro zajímavost. Existuje Syzygy, počítač. Ten nám to krásně prozradí. Doufám, že to je 7 kamenovka, myslím, že jo. Takže tak, tak, tak. Když A6 král F5. A je to table-based draw. Takže tady víš C6 třeba. E6, když jdete. Tak teďka jdu tady právě víš C1. A já nevím, jak se hráli dál. E7 třeba. Když A1. E5. Můžu celkem tady těch možností víc. Ale musím samozřejmě opatrný, že? Tak dobře, tak to víš A6. Já myslím, že bude asi náročnější pro černýho, když nenatáhne bílej toho pěšce až na E7, protože tam jsou pak ty paty, že nechá na E6 jasně, a bude se snažit věž převést na 6. řadu. Ho. Možná úplně na začátku. Ještě jo. Při pěšci na E5. Jo, při pěšci na E5, jasně. Jo, tak budu vám zahrát třeba věž B5, věž D5, věž D5. Jasně, rozumím. Tak ta. Tak zkusíme ta. Věž A1. No. No, teď král E6. E6. Se nějak nezrušuje zatím. Věž D6 možná. A jediný tak, nebo dva tady, věž A7 nebo věž H2. No, obojí asi jde, jo. No, to je jenom tak jenom spíš pro zajímavost. Tady si můžete strávit potom dost času. A měla by být teda i remíza, když dáte pěšce na E2, dokonce, když tam bude 4 pěšec. No, ale samozřejmě bránit je to určitě... Na kolik jich tam, jo. Těžký, no. Tak. Tady zase, kdybyste chtěli asi říct něco o těch hrubých chybách, tak tady koukejte na ten průběh. Teďka bílý zahrál věž CA1. Vůbec si nevšiml, že pokud bere F1, ztrácí figuru. No a černý to taky neviděl a zahrál střelec bere D3. Střelec bere D3 a partie po dalších 80 tazích zhruba skončila remízou. Mimochodem tady jako pěkná partie na zahájení na Greenfelda. Tak. Asi není podstatný. Tady je taková pozice, že když by dostali otázku, které dva tahy jsou od sebe nejvzdálenější, tak myslím, že jednu z těch adeptů by právě mohla být partie Bronštejn Filip Miroslav, protože on se ten turnaj hrál v Amsterdamu a na 10. a 11. kolo se přejelo se do jiného holandského města Leeuwarden. Já teďka to nedám přesně dohromady. Je to Leeuwarden. No a podle tady ta partie byla jediná, která se přerušovala. Tak vlastně poslední tak před přerušením se odehrál v Amsterdamu a první po přerušení se odehrál v tom Leeuwardenu. Takže když dostanete otázku, jak jsou nejvzdálenější dva tahy turnajových kandidátů, tak můžete odpovědět zhruba 100 km nebo kolik to ukazuje. Tak. Tak a tady už vás trošku nechám hádat. A co byste teďka zahráli za černého? Černý na tahu. A jak pokračoval Tigran Petrosyan.
Až budete vědět, tak napište do chatu. Černý na tahu, tak buď to máš za bílýho, nebo máš špatně notaci. Tak Míša to má za bílýho asi teda v tom případě. Jeden nápad od Matyáše. Míša by taky příště mohl jako nejdřív hlavou a pak teda rukama, protože to už je zase další překlep. Mimochodem dneska tvoji spoluhráči na tréninku na Letné tak byli tak zlobiví, že jsem je vzal kolem fotbalového hřiště a běhali. Honzík Váňa A6. Taky se krátce tři, tak se na to podíváme, ještě nějaký poslední tipy. Tak, Honzík Váňa, když zahraješ A6, ty zahraju asi A4 klidně možná. Ta díra na B4 mě úplně zatím nevadí, protože tam zatím ani nemůžeš skočit se dostat. K tomu B5 se jako nedostaneš. A5, no dobře, tak teď je otázka, jestli když ty budeš tady a já budu na B5, co je pro koho výhodnější. Já bych řekl, že skoro je pro mě výhodnější, když já budu na B5, protože rovnou tady útočím na tu slabinku na B6. No. Ještě ten kůň jako na B4 celkem fajn, ale nikam moc nemůže. No ještě jako si důležitý uvědomit, že tu ten jezdec, tak půjde na F2, a bude tu procesovat G4, ale jednak brání to, kdyby si chtěl skočit na D3. Jo. P5 je určitě jedna z aktivních možností a určitě to je správný tah. Určitě by byl v pořádku. Jo. A Matyáš, nevím, jestli to pamatuje, jistý přednášky, kterou jsem měl z Katovech, a tu ten diagram se prostě tady zopakovat musí zkrátka, ale chválím. Tady zaraz třeba zbere C3. Jo. Takže chválím mi Filipa, když nevím, jaké téměr úmysly. Ono je strašně obtížné a já to vím i z vlastní zkušenosti, když furt jako mám toho střelce na G7, ať mi bílý celkem zahraje cokoliv, tak většinou ho dává na G7. A když se jako vyhrává, prostě ten střelec, kdo ho dává na G7, tak ví, že nikde jinde třeba prostě nemůže. Teď si dělám trošku srandu, ale ten střelec tady prostě má krásnou diagonálu a na ní působí. Teďka ta diagonála je celkem volná a může tam mít jako zajímavý body kontroly, poličko D4. Tak, no. Ale
tenhle ten moment si černý řekl, no on tady ten bílej, jediný jeho plán je zahrát G4 a tady to nějakým způsobem prosadit. A tenhle ten jezdec to G4 prosadit může podporovat, může to nějakým způsobem se k tomu dostat. No, že třeba, nevím, kuň D1, kuň E3 a může tady být na E3 a podporovat G4, ten druhý kuň by byl tady, pak zaru H3, G4 a nějak to prosadit. Když to ten můj černopolák, to nemůže. A tak zahrál, tak střelec bere C3. To je takový typický Petrosianovský tah, když nepočítám nějaké obědi kvality. No a po střelec bere C3, B bere C3, tak černý se teďka vyvinul tak, že prostě jediný ten aktivní plán, který tady bílý má, který může dělat, to znamená něco typu jako král H1, kuň F2, H3, věž G1, dáma F1, dáma G2, potom už nebo G3 tady ještě připravit a G4, tak tomu prostě zabránil tak, že ty figurky svý postavil tak, aby to prostě nešlo. To znamená, určitě tady udělal černé, jak to dělám červeně. H5, kuň F6, krále někam odsunul a strojil se tady nějakým způsobem na té třetí řadě. Jo. A takhle. Jsem to začervenal až moc. Uvěř taky tam dal někudy. Takhle. No a byli se k ničemu nedostal, pak je skončil za chvilku remízu. Tak. Kouknu se ještě, jestli tady mám... Ještě tu mám něco. Tak a podíváme se na teďka už na nějakou partii a něco taky uděláme. A to je partie, vybral jsem partii Spasský Geller. Vybral jsem jinou, než jsem měl na té přednášce v Klatově. Tak, jenom musím najít těch vybraných. Spasský Geller, to je ona. Jinak mám k tomu knížku Turnej kandidátů 1956, ona se jmenuje oficiálně Turnej kandidátů mistrovství světa Amsterdam 56. Autorem je Čech doktor Miroslav Filip a určitě ji jako můžu doporučit. Samozřejmě, jestli chcete studovat zahájení, tak to asi není jako vhodná knížka, nebo není to jako nějaký přehled, variant a takový. Jen doktor Miroslav Filip to komentuje opravdu svěžím dojmem, že vám tu pozici krásně popíše jednoduchýma větama, ale aby se tam chtěli po něm nějaké varianty, do toho se přece pouštět nebude. No, přece tam stejně udělá tolik chyb, když to budete potom pokládat to s počítačem, takže proč by se do toho pouštěl on a má to prostě okomentováno hezky slovně a tak, jak ten velmistr trošku třeba přemýšlí, protože ten velmistr taky nespočítá všechno, taky je to jenom člověk. Taky musí tu pozici hlavně hodnotit. Tak. Partie teda Spasský Geller. Je to partie 7. kola, z 7. dubna 1956. A jaký bylo tak zhruba postavení těch hráčů, tak vedl Smyslov, tu chvilku měl 3,5 bodu. A Spasský měl stejně jak Geller měl 3, takže byl druhý a Spasský měl 2,5 po 5 utkání. A to je teda 6. kolo. 7. kolo. Tady to je stav po 7. utkání. A po tomto kole vlastně on vyhrál Geller, takže se dostal do čela. Tak, jdeme na to. Hrál se dámský gambit. Takže D4. D5, C4, E6, kuň C3, C5 a E3. No. Je alternativa, tenkrát, tak říkali, hlavní varianta C bere D5, E bere D5, G3. A do toho se nechtěl pouštět ten Spasský. Takže se stalo E3, kuň F6, kuň F3. A tři. Ten tak se tam potom bude hodit, až tam uvidíme, že vznikne bílý mu izolovaný pěšec na D4, tak bílý bude chtít tady dělat baterii nějakou směrem tady na toho krále,
No, když by třeba ten střelec stál na D3, dáma na C2, nebo například opačně, tak jinak tady nemůžou být vidličky. Nebo druhá, to poličko B4 je využíváno k přesunu toho koně na B4 na D5. No, uvidíme za chvilku, tam se jako dostaneme. Cbr D4 se stal. Určitě, jak poznamenává právě i doktor Filip, je možný přechod do dámského gambitu. Tahle ta varianta. Tak. Takže A3. Cbr D4. Tak. Teďka se nabízí nějak více do pokračování. Jedno z nich se stalo, to je to CD3. A druhá možnost je přechod nějaké varianty karokanu, která možná by možná asi bude něco lepší, ale to asi nemá smysl zkoumat. To je C5. Tak. Stalo se střelec D3, D bere C3, střelec bere C4, rošáda. Dneska patří jedna ze vzorových partí na právě izolovaného pěšce. A obě dvě strany to hrály poměrně metodicky. A Bílý tam měl možnosti, jak tu partii vyhrát, leč nevyužil je a zákonitě prohrál. Jinak měli jsme tady Davida Kaňovského, tak to je mezinárodní mistr Kaňovského, takže ten napsal knížku Nebojíme se chameleona. Chameleon jiné označení pro izolovaného pěšce. No a vlastně chtěl bych říct hlavně to, že ten izolovaný pěšec není nutně slabinka. No, možná když se jako vymění všechny figurky a byla by nějaká pěšcovka nebo by byla nějaká jináčí koncovka, tak samozřejmě to slabinka může být. No, že na ně černý může útočit nebo může využít to poličko D5. Ale teďka v té střední hře nebo v pokročilém zahájení to zase tak nevadí, je to prostě něco za něco, je to výměnný obchod. Já jako bílej mám nějaký prostor, mám figurky na 4, respektive 5 řadách a černý je stištěný na 3 řadách, má tu pěšce na E6. No a ten střelec celkem nemůže ven. Ale asi mám tu nevýhodu, nebo tu slabinku toho pěšce D4. Ja. Teďka ty tahy jsou prostě typický pro toto postavení. Takže bílý zahrá rošádu A6. Ten potřebuje taky nějaký způsob protihry. B5. Tak. A zase tak. Toho střelce je dobrý mít dostat na tuto diagonál. No, protože potom, když tady budeme mít při představě, že stojí tady dáma, tady stojí dáma na D3, na C2 může stát ten střelec, dejme tomu, rozehrou si nějak věž na volný sloupec. Tenhle ten pěšec, tenhle ten jezdec půjde na E5, krásný pole, tak už tu můžu začít mít takový tah jako kuň G4. Veně. Kuň G4. A či to nemůže vzít, protože by dostal mat. No. Tak. Tak je asi na snadě, kam ten střelec půjde. Možná zbývá otázka, jestli B3 nebo A2. No. A když se zamyslíme, že třeba ta baterie by se mohla postavit třeba i dáma C2, CB1, nebo že i na B3 může být ten střelec někdy napadnutelný, tak nám vyjde, že střelec A2 je naprosto v pořádku, tak? Střelec B7 a věž AC1. A teďka si Bílý potom může i vybrat, jestli dá toho střelce na B1 nebo a dá mu na D3 nebo dá mu na C2. No? Čili vidíme, že kdyby byl ten střelec na C2, tak tam překáží. Tam překáží minimálně ty věži na tom sloupci. Tak. Filipe, co pak tam píšeš do toho chatu zase za blbostí? Tak, černý pokračoval velmi správně a velmi aktivně, B4. A bere B4, kuň bere B4. Ten bělopolný střelec je jedna z nejdůležitějších figurek tady, takže tu si bílý musí zanechat pro útok. No, to je jeden z těch naprosto základních plánů při tom izolovaném pěšci, že bílý útočí. A když chceme útočit,
tak tím víc si bude na šachovnici, tím líp. Takže střelec B1. Dáma A5. Kdyby tady ten černý zahrál kůň D5, tak zase nabízí výměnu, ale zase my ji úplně chtít nemusíme. Zahraju střelec D2 s úmyslem kůň E4. Kůň zahrál dáma A5. Kůň E5 je zase logický tah. Čili to už říkal Němcovi, když máme volný sloupec, tak kam asi patří ten kůň. Na předsunutý bod. To znamená na to pole, na tom sloupci, které je vlastně nejdál na vašem území. Většinou to bývá teda před pěšcem soupeře. C8. Tak. Co byste hráli za tah? Dám dvě možnosti. Jedna možnost je věž E1 a druhá možnost je střelec bere F6. Si jednu vyberte a zkuste zahlasovat do chatu. Zatím je to poměrně jednoznačné. Tak bude tu někdo obhajovat věž E1? Vůbec. Nikdo, zdá se. Tak dobře, tady je po střelec bere F6, tak jak to máte vymyšleno? To dáváte dvojici střelců. Tak to musíte mít prostě něco vymyšleno. Tak střelec bere F6. Tak. Co s tím chcete dělat? Co dál? Pište. Jde 7, to vypadá logicky. Tak věž D8, rozhrávám si další figuru. Předpokládám asi jezdit bere F6, jinak by se tam nešli. A G bere F6, tak. No jo, a teďka kdo si pomohl? No podle mě si pomohl černý, protože vyměnil dvě figurky. Takže váš útok je kdesi v čudu. Dáma blokuje poličko H5, ta se nejenom krásně rozehrává, takže ta dáma se sem nedostane. Kůň na B4 stojí dobře, brání tady klíčová polička, kdyby se chtěla dáma třeba tady jako nějakým způsobem dělat baterii. Kůň půjde na D5, dám D5. Teďka, že dáš D5 jako bílej? Či ne, ne. Ano. Co posleduješ, chlapče?
No tak, dobře, tak zatím naivně seberu. Dáma H5, hrozí mat, nebo skoro mat, to se musí asi respektovat. Tak dáme F5, no. F4? Co to je za poziční tahy tady? Tak, nevidím, co mi hrozí. Tak, vezmem. To G2 bude za chvilku hodně bolet. Tohle už nechceš hrát, ne, nebo chceš? Chce? To je mizera. Tak. Mě zajímá, jak budeš krejt ty maty tam už. Tak končí ta komédie. Zlo prohrává, dobro žije. Už se vzdáváš? Dáma G5, tak kam chceš dojít tou dámou, mi řekni, tak uhnu. Pod to hrozím vzít, na dáma H6, král E8 třeba. Šachy došly. No tak, když dobře, děláme to jednoduše, když porovnáme věže, tak tu s nějakou jakoukoliv tvojí, tak prostě jasně vedu. Když porovnáme střelce, jasně vedu. No. Když porovnáme krále, to bude to nejvtipnější, tak taky jasně vedu, bude ten tvůj pod matem, když tomu jde. Takže tady musí být už hodně prohraný. Tak už to jako asi stavím. No, asi to nebylo jako úplně nejšikovnější tady, jako možná chápu tu myšlenku D5, ale prostě ta barikáda přes ty bílá pole tady udělám. A když budu mít čas, tak si otevřu i G sloupec a je prostě stojím jako v pořádku. No, čili to ne. A když teda pokračoval jdeš E1, klasicky s vývinem. Kun D5. No a tady bývají jako už typický jako motivy. Když zahraju třeba bishop D8, tak může být zahrát dáma E2 a už je tady hrozba kuň bere F7. No, a už jako získávám materiál zpátky. To ani není objekt, to je vlastně zisk rovno. No, tak tyto motivy už tady můžou být. Když je jedna, kuň D5 a dáma D3. Tak. Teďka už jako hrozí tady nějaký dvojí braní typu kuň bere D5, pak CF6, tak to udělám žlutě, jako semafor, zelená, žlutá, pak červená. V tomto pořadí. To už černý musí nějakým způsobem respektovat. A musí to pokrýt. Takže zahrát ta G6. A co je na tuto
jako důležitý si z toho vzít za poučku, kdy to G6 ten černý zahrál. Matyáši, dovedeš to nějakým způsobem dokumentovat? V jaký moment to zahrál? Chytám si teda Matyáši. Nebo Deniso. Zkus říct, v jaký moment zahrál černý to G6? Zapnout mikrofon, promluvit, nestykte se. Když promluvíte, dostanete pauzu. Když nepromluvíte, pojedeme v kuse. Tak něco aspoň napište, ať vím, že jsem nevypadnul já. No, Miri propsala, výborně. Jsem měl strach. Tak Miri, jaký okamžik zahrál černý to G6? Tak teďka. Teďka, proč to konkrétnějiš nějaký, nebo obecnějiš spíš? No já proč nechci, co chceš slyšet. To nezahrál, já nevím. Proč to nezahrál teďka to G6, protože že přijde ta... Pardon. Že přijde ta dáma B3, to se dá čekat, tak proč si teďka nezahraje G6, aby to mělo jako preventivně pod kontrolou? No. Podstatně je to, že ten tah se hraje až tehdy, když to hrozí opravdu tam něco na té diagonále. No. Když ho zahrajete jako dřív, tak ten bílej prostě získá čas se nějakým způsobem přeorganizovat už. No. Tak, teďka už je to, G6 už tam je. A zkuste mi říct, jaký budou teďka dost možná nejbližší tahy toho bílého. No co tam teďka jako půjde? Jeden motiv by tu byl. Jáchym taky něco napíše. Všichni napište něco. To je ideální stav, když napíšete něco.
Zase nebudu to vyvracet variantama, Miri, ale jenom taky došel. Kdo útočí? Bílej. Kdo mění figurky? Bílej určitě ne. Bílej útočí, bílej tam chce mít hodně figurek, pokud to půjde. To H4, H5, Honzíku, je takový moc radikální. A to už musí být, když to říkám i já, že to je radikální. Nějak klidnějš bys to zahrát nedokázal. Zkusí říct zase Ivanovo pravidlo. Pravidlo Ivana Hausnera vždycky. Hraje figurka, která stojí nejhůř a kterou můžu zlepšit. No, a až budeš mít všechny figurky na tom nejideálnějším místě, tak potom můžeš se věnovat pěšcům. Když zahraješ kůně 4 miry, tak zase vyměníme dva páry lehkých figur. To je zase hodně. Ti vezmu. A pak ty mi to vezmeš, já ti vezmu ještě na G5, či kůně 4, kůně 4 musíš ještě na E7. No to minimálně možná i ztrácí, ne, materiál. Nebo nestrácí kůně 4. Tak asi tě můžu vložit v braní věže. To bys měla ty šachy. Dobře, vezmu tady. Kdyby si dal na E4, ztratíš na G5, tak asi musíš tady. No, to si ještě ztratila materiál. Tak. Tak. Jak to dáma? Stojí tady ideálně nebo nestojí? Jaký byl cíl té dámy, když je na D3? Když tu byla. Chtěla tu dát mat. No ale v okamžiku, kdy ten černej zahrál G6, no, tak už tu roli tady jako nemá takovou. To samý ten střelec. No. Takže ten střelec hodně často, když v okamžiku, kdy se tam zahraje G6, tak míří na A2. Chodí na A2, protože tady můžou být oběti i jinde. Ukážeme si. Takže bílej začal tahem dáma H3. Se podívejte na tyhle ty pěšáčky. Pomalinku tu začínají hrozit nějaké oběti. No, to znamená, když já třeba bych šel neopatrně věšev D8, no tak se podívejte, že tady to může dopadnout blédě. To je prostě drtivej. No, já nevím, kam mám jít krát. Na fosu. Tady můžu vzít na F6, můžu vzít na F6. A to jsem ještě určitě na F6. Asi můžu vzít, když se to získá. Koněm to vzít nemůžu, a když to vezmu střelcem, tak teďka vezmu tady. Jo, je to prostě na jednu bránku. No. Samozřejmě můžou tady být i oběti na G6 někdy. Jo. Ale prostě důležité je, že ta dáma patří při těchto pozicích na H3 a tlačí se na to E6. Tak, zase někoho poprosím, aby si vypl ten zvuk. Provačený se nebál, zahrál dáma B4. A bílý teďka hrál to CH6. Jo. Tady tak nějak jednu z mála variant, co tady autor má, tak je už obej dvou figur. Střelec bere G6, H bere G6, kuň bere G6. Hrozí mat.
Bregeš. No, ale ukazuje, že tady by ten bílý nikam jako neprošel a že černý by se nějakým způsobem udržel. Co je ale podstatný, už se to musí počítat. Jo? Už je ten černý zaměstnávaný. Tak. Takže bílý zahrál teda střelec H6. Věž D8. No a asi teďka ten klíčový moment té partie, kde teda ten černej už je tady na těch pozicích trošku oslabený a tato oběť už vysela ve vzduchu. Spassky se k ní jako neodhodlal, i když jako na to už mohl mít právo. Už jsou tam prostě věci, které je nutné jako vědět. Tak na ukázku nějaká varianta, u něj F7, král F7 a dáma bere E6. Jo? Teďka tady analyzovalo to spousta hráčů, včetně bývalého mistra světa Ojiveho. A nejlepší možnost je teďka SGP. No, nějaká varianta dáma D6, ale to prostě, tím se jako celkem ani nechci zabývat. No, podstatní jsou prvně ty motivy, že tam takto můžou být. A co se z toho může jako vyklubat. A takže to naopak velmi útočné s tím izolovaným pěšcem, ale nemůžeme říct, že to je slabina. No. A toto je jedna z těch možností, která tam je asi to nejlepší. Tak. Já si dovolím dát 5-minutovou pauzičku do 19.20 a pak to nějakým způsobem dokončíme. No. Takže máte občerstvovací pauzičku.
Tak, mám tu 20, tak já doufám, že tam jste a že nemluvím prázdná. Takže stalo se teda tady to věž D8 a už tady jsou ty možnosti zkrátka s tím kůň F7 a vyznívají pro bílého dobře. No, bílý se k tomu ale neodvážil a zahrál teda to střelec A2. No. Myšlenkově je to v pořádku tak, protože ten střelec tady na té diagonále už tolik jako nehraje, když je tady ta bariéra G6, H7. A obětovat dvě figury je přece jenom asi moc. Jo? A já si říkám, to, že to variantově nevychází, nebo tady v tomto případě vychází, tak potom je to vždycky na konkrétní propočtu. Tady my si říkáme hlavně ty myšlenky, je to podstatné. Tak. Věž D6. Proč asi? Protože tady už kryje to bere F7, král bere F7, dáma bere E6. G5 a dáma bere D4. No. Takže teďka už se hraje vrcholná časová tíseň a to jsme teprve v nějakém 20. tahu. A tento tak se černému úplně nepovedl. No. A bílý zahrál věž CD1 otazník. Zkuste napsat do chatu, jak byste pokračovali za černého po věž CD1. Černý uzmul pěšce na D4. Ale dostala se dáma do centra, kde může být napadená. Jak zareaguje to napadení černý? Tak nějakého odvážlivce už. Kdo si typne jako první typne? Vyřeší. Skrade 8. Tomu nerozumím. To znamená střelec krát D8. No, otázka zní, co zahraje černý po tahu věž CD1. A po tahu krát D8 si nepředstavím teda vůbec nic. Tak, jedem aktivitu trošku, nebo vám to natáhnu na 2,5 hodinky. Pojďte, Honzík. Miriam, Matyáš,
Jáchym ještě nic nenapsal. Dominika tam je, Denisa tam je. Tak. Matyáš už to prozradil. Tak, správně. Po výšce jde jedna, tak se stane k mně v čtyři. A Matyáši, když uhnu dáma H6, co se stane? Jezdec C2. Jezdec C2, výborně. Tak. Čili teďka ještě místo toho věžce D1, tak měl bílej jako lepší možnost zahrát kuň bere D5. Kuň bere D5. No, na C1 nemůžu si vložit, protože bych vzal na A7 se šachem. Takže kuň bere D5. A teprve nyní kuň bere F7. No, čili měli dvě možnosti. Král bere F7 prohrává. A to proto, že střelec bere D5. Po dáma bere D5 je dáma bere H7 a následně dobírám na E7. Takže věž bere C1. Střelec bere E6. A to je asi už tak nějak v pořádku. Jo? Po věž bere E6, ještě dáma bere E6, to je asi jasný. A když král uhne, tak já už si můžu dobrat. Asi na... Jo, to určitě můžu. Co tam je? Když uhnu krále 8, tak asi dobírám. A ta druhá možnost, po bere F7 je vyškrát C1. A například teďka, nebo například kuň H6 je jako jediný, protože když bych zahrál věž bere C1, král bere F7, střelec bere D5, střelec bere G5, visí věž ještě na C1. Takže tady jsme měli ten, pardon, tady po věž bere C1 jsme měli kuň H6 čach. Střelec bere C1. Sice v nějaké zhruba vyrovnané pozici. Tak, ale to se jako nestalo, ale ty pozice jsou složitý, ty varianty, jako, kdo by to chtěl počítat. A tak bílý udělal chybu a černý nakonec zahrál to kuň F4. No. Kdo ví, jak by to dopadlo, když by ten bílý správně tedy vzal na tom F7. No. Mohlo by se stát, že by se taky někde splet. Jakože to určitě počítal, jakože o tom motivu určitě věděl, ale prostě se mu tam nějaká pozice nezdála, tak do toho nešel. No a teďka už je to jednoduchý. Ať zahraju dámu na G3 nebo H6, tak se stane změněné kuň E2. Tady je třeba dáma H6, kuň E2 šach. No a když bych to vzal věží, tak je tady nějaký jako mat. Když to vezmu koněm, tak je zase na D1. No, jinak je to prohraný, že jo, protože co s tím mám dělat jinýho, že? Tam si teda střelec bere F4, dáma bere F4 a už jenom v rychlosti, věž bere D6, ještě tady byla opět možnost na F7, no. Bohužel spasky vzal až teď, ale teďka už je to špatně. Tak, jak je to špatně? Zahraje černý. Honzíku. Jáchyme. Jeden. Pojďte. Nebo kdokoliv další. Dáma bere H2, je to nutný? Ztratíš figuru, ne? Dáma bere H2, dáma bere H2, střelec bere H2, král bere H2. Ty jsi vlastně pomohl.
Tak Matyáši, vybere C3 nějakou variantu. Aspoň jednu si vyber, nějakou pořádnou. Víš, bere C3? No, tak nějakou odpověď. Třeba B bere C3. Uh-huh. Co hraje černý? Jezdec E4? Jezdec E4, proto jsi to bral. Jo? Získáš pole E4 a tady na F2. Takže ukážu. Ještě počkám, co Miri napíše, jestli něco napíše. Když tak vrátím, tak když bere C3, tak když by bílý teda vzal B, bere C3, tak právě to kůň E4. Po výměně dám na H2, doběru na F7, tam je střed bere E6, podíváme se. A teďka to kůň E4. No, to je jako nejjednodušší. Prorazím na F2. No, kdyby zahrál věšef 1, tak já můžu zahrát to kůň bere F2. No, protože tady mám takovýhle krásný mat. Takže věšef 1 to nepokrývá. Pokuň H6, král G7, kuň G4, H5. A stejně to. Do budu to pole F2. Takže tady jste psali dáma bere H2. Teď jste ztratili figuru. Tak. Vy jste vzali. Tak střelec bere E6. Ztratíte ještě na C8. Tak. Takže pokud bere F7, věž bere C3, tak se stalo kuň H6 šach. Tak na takový mezižach je dobrý nezapomenout. Tak G7, B bere C3. No a teďka ještě černý zahrá velice silné střelec C5. No a teďka ve vrcholné tísni se odehrály následující tahy, ale to už není pro naše povídání tak nějak zajímavý. Černý má jasnou materiální převahu volného pěšce A, který rozhodne. Tady už to černý nevydržel a vzdal se. Jaká blbost. Ano. Jak byl ten moment po jezdec bere F7, tak nešlo to vzít králem normálně. Jsem tam něco ukazoval. Tady teďka jezdec bere F7. Když to vezmeš králem, tak ještě ti vysí na E6. A to mi vadí? No minimálně to musí počítat, to ti může vadí. Dobře, ale tak... Nechtěl zaskat, čím to můžu vzít. Já to můžu vzít střelce, no tak dobře, tak já to vezmu střelce a vezmu si věž a ukážeš mi, jak ti to vadí nebo nevadí. Tak šach. Tak já ruku na G7. Střelec bere C8. Střelec bere C8. Tak, beru, no. Asi to není tak jasný, ne? Tady. Tak dám H1. Dám a bergen. No, to chceš, co s tím chceš, no tak. Já mám blbýho krále, ale že bych se měl za pár tahů vzdát, to asi ne, ne? Dobře, tak ty nemáš ani šach na E4. Tak vezmu pěšce. Sg3, tak si dám ten šach tady jeden. Král H6.
No, viděl jsi ještě zaradu, dám si druhý šach. Aha. No, ne, tak jako máš tu určitě nějakou kompenzaci, ale asi to je úplně zbytečný, že? Tak. Takže to beru tak nějak jako za zpětné partie. A teďka se podíváme na nějaké diagramy. Matyáš promine, ale jeden diagram ukázat musím. A teďka, která to je partie. Sabo, to není. Já to tu mám, já to najdu v knížce, tak vteřinku. To uvidím. A to najdu tady. Sabo z pasky, je to? Ne. Pěník. Fuh. Na to je partia. No. Tak. Teďka asi nevím. Jsem si myslel, že to nikdy nemůžu zapomenout, jaká to je partie, a víte, jak jsem to zapomněl. Jinak to mám možná celou. Savopilník, tak. Savopilník. A je to z jakého kola? Je to z kola 16. A najdu si tam ten tah, jo. Takže královská indická, nechci to komentovat, to jsem komentoval jako už v té přednášce v Klatové. A taková už zajímavá královská indická, taková atypická trošku. Byl tady další na F6. Ale smím přejet. Tak. Matyáš odpustí, ale chci si takový nejtěžší diagram, který tam jsem si jako vymyslel, a mně se ta pozice hrozně líbí. Nebo ta partie obecně celá. A teďka ten tah, co zahrál maďarský velmistr László Sabo, tak je opravdu pěkný. Nápověda opět. Hra je figurka, která stojí nejhůř a kterou můžu zlepšit. Matyáš nebude prozrazovat. Ano, dobrý den.
možná už mám 20. Já jsem možná přemluvil zpátky. Já se pošla po domenu. Mějte se na Tak mě by strašně zajímalo nějaký nápad od Jáchyma teda. Jestli tam je. On už tu není. Je? Jáchyme, vidím tě, seš tu, napiš. A i od ostatních. Nebo když nenapíšete aspoň tak, tak zkuste napsat aspoň figurku, která nestojí teďka nejideálně. Vy už nemůžete žádnou figurku zlepšit, jo, chlapci? Jak to jde, tak tam rozkru nějaký tak pěšce. Když ti to seberu, Honzíku, tak jako naivně zatím. Tak si rozehraju věžku a mám políčko na D4. A nerozehraju já si spíš věžku na C sloupci a koně na C5. To je obchod. To je obchod. A nerozehraju si střelce po tý diagonále na A1 house. Seko 4 to se zbaví dvojice střelců. Jo. Tak Matyáši, napiš ten tah, pokud si ho pamatuješ, já doufám, že jo. No, výborně. CD1. CF4 taky, to taky není nic celkem, to tam ještě někam ustoupí a nic se neděje. Ale která figurka mi jako nehraje celkem? Ten střelec, no, na F3. Ten tady míří do svého pěšce, který ho stejně nepokryje. No tak ten manévr mi se strašně líbí prostě. No. Je to figurka, která stojí nejhůř tuto chvilku a můžu jí zlepšit. Ta A4. No. A ta partie byla mimochodem ještě hodně zajímavá. Dělali si tam tři kusy a byli to nakonec vyhrál. No. Ještě by na to mohl dát jeden diagram, ale to už jsem jako úplně nechce, protože bych tady teda něco po druhý nějakým lidem, to nechci, ale toto jsem ukázal musel. Tak. Takže CD1 a víte, že i takovej tah, který není oběť, není prostě nějaký mat nebo prostě něco, tak může být prostě krásnej,
a může tu partii třeba rozehrát nebo rozhodnout. Tak jenom pro zajímavost tam zkusím na takhle nějakého toho Ibice, jestli ho to jako napadne. Napadne, jo. 7-1 je tam mezi těma tahama, myslím, že za chvilku nechám, takže za chvilku tam bude mít nějakou větší výhodu, jo. Tak přes jedna, už se to jako rozděluje. No, ale to, že to prostě někoho napadne, lidský pohled, hraje figurka, která stojí nejhůř a kterou můžu takto zlepšit, tak je prostě důležitý. Ale budu tam ten motor nechávat, stejně bychom tam museli mít přes zas, aby to jako udělalo nějakou adekvátní odpověď a to jako není určitě smyslem toho. Tak, ještě já dám nějakou úložku. Si jenom vybrat nějakou adekvátní. Tak, tady to je asi jednoduchý. Bílý na tahu. No, jednoduchý. Pro koho? Hnedka z prvního kola. To je typický. Tak by to mohlo být. No, to je ta partie mezi těma Argentincema, už jsem o ní na začátku mluvil. Černý je tady takhle spasivněný na těch 15 políčkách, vlastně hnedka jich 12 zaujímá. A správně, jak tady už někdo píše, Honzík, kuň D5. No. Když dáma uhne, tak se ztrácí na F6, no když se jako vezme, tak. No a pak doberu jako na E6. Ten střelec se mi rozehrává, může tady získat potom někdy i pěšce a v pořádku. Undébě. Tohle to možná znáte, to je... Jo, znáte. Má to Kasparov ve své knížce Moji velcí předchůdci, když se právě baví o Vasilii Smyslovovi. Takže partie Geller Smyslov a tuším, že 40. tah. A se zeptám možná trošku jinak, malinko napověděl. Kde by bylo krásné, kdyby stála tahle dáma? H1, H1, dobře. Takže aby mohla být na H1, tak musí být někde na H sloupci. Tak H1 je takový, můžeme si říct, že buď to, aby tam byla dáma, nebo by tam byla věž. To je tohle v tom případě pro nás jedno. No, bude by tam mat. Aby se dostala ta dáma na H1, tak musí stát někde na H sloupci. No, tak. Jaký tah asi zahrál Vasilij Smyslov? Tak. No dáma H7, to bys musel šilhat. Ještě počkám, co napíše Miri. Kuň E2, ten motiv tam je, ale ne v tomhle provedení. Když zadeš kuň E2, tak ti to vezmu, navíc si tady pak vysí věž. Ale jak to napsal správně Matyáš? Dáma E4, krásný tak. To je se důležitý si uvědomit, že tady má víc materiál. No? Bílého kompenzace spočívá v tom, že má jenom dvojku střelců. Ale když všechno poměním a převedu do koncovky, tak to vyhraju. Je dáma E4, krásný tah, s jasnou a prostou myšlenkou, dáma H7. No.
Když by zahrál třeba dáma G8, tak to není úplně ono, protože tady jako mi visí figura. To by asi nedopadlo dobře. Takže dáma E4, jak správně píše Matyáš. No. A teďka, když já to vezmu, no, co jiného mi taky zbývá, na H7 chci. Takže třes bere E4, kuň E2 šach. To je ta poenta. Král F1 a kuň bere G3 další vidle. Roupa Matyáš jako viděl. Na G1 nemůžu promat, musím na E1, no a dokonce, že tady seberu figuru. No, myslím, že tam se to hrálo ještě nějak jinak, že ještě se nějakým způsobem ten bílej bránil. Asi se stalo střelec bere F4, něco takto. Vyměnili se takhle ty dámy a tohle se samozřejmě beznadějný, protože tady má ten bílý velký slabiny a materiální. Tak ještě zkusíme. To asi nepotřebujeme. Taky ne. To asi taky ne. Ještě si najdu pěkný. Jo. Tady to je ukázka z partie Sabo z Pasky. A kuň B3. Moje otázka zní, jestli ta kuň B3 je ta silnej, nebo naopak slabý. A proč? Kdo se necítí, tak se jako napovím, že hrozí jako tohleto a tohleto, takže bílej musí vzít. Takže pro ty slabší, co se stane, když to vezmu sem, ty silnější, co se stane, když to vezmu pěšcem. Jak to dopadne? Nemusí to být vždycky tak nějak jako na první pohled úplně zřejmý. Tak jeden názor bychom tu měli, tak spící oddělení u Jáchyma asi neprobudím. Matyáš, špatný, dobrý. Tak, Miri napíše a Honzík Váňa mi to potom řekne. Prosím. Tak, a Honza to řekne, Honzík Váňa. Já si myslím, že je špatný. Tak mi řekni variantu, proč je špatný. Tak A krát B3. Teď nevím, co jestli A3 nebo... Tak jaká byla asi myšlenka toho černýho? Tak asi nebyla myšlenka, že po vyšbere D2 dostanu věž C8, ne? Tak asi to A3. Tak asi to A3. Dáma C3. Dáma C3. A2. Půjdu A2. Když A5. Když A5.
Jo. Tak, Matyáš, chceš to doplnit? Ne. Tak, správně, to špatný tah. No a díky tomu černý to chtěl dát na výhru a díky tomuhle tahu prohrál. No. Jsou tu ještě jako další zajímavosti. To jsem dával. Ale ty už asi nemáme čas. Ten jsem myslím dával i přednášce Klatovský. Tak už asi toho nechám. Tuhle je myslím zajímavý diagram. Tuta partie, Pilník, Paul Keres. Ale už jako čas nemáme, tak jestli to budete tím přehrát, tak se dostaňte do této partie a přehrajte si ji. Stejně tak se do tu partii, kterou jsme na ní koukali spíš myšlenkama, tak se na ní zkuste podívat ještě jednou s nějakým propočtem. A teďka už to asi tohle to necháme, pustíme to. A jdeme se podívat na ten testík a vyhodnocení testíku. Tak si dělejte čárky. A kolik máte bodů? Tak, turnej kandidátů je za B. Turnej nějakých nejlepších hráčů. Teď je otázka, kolik jich bude, to se prostě nějakým způsobem řekne předem, jakým se to bude hrát systémem. A vítěz toho turnaje vyzve mistra světa hrou titul. Kdo vyhraje, stane se mistrem světa. Tak, Matyáši, co si dá v otázce číslo 2? Kdy byl první turnaj kandidátů? 1950. Tak, proč jsem tam byla rok 1886, co to je? Se Wilhelm Steinitz stal první mistrem světa. 1948. Víš, Matyáši? Ne. 1948, tak to se stal mistrem světa Michal Botviník, ale stal se vítězem z turnaje. No, že hrálo pět hráčů. A on ten turnaj vyhrál, hráli pět hráčů, pět kol a vyhrál, takže se stal mistrem světa. A 1950, první turnaj kandidát. Tak, kdo vyhrál tenhle ten turnaj kandidátů, o němž byla tato přednáška. Tady připomínám, že není Boris Geller, ale tam je Jefim Geller. Tak, Honzíku. Promluv. Tak já jsem dal Ačko, ale teď si nejsem jistý, jestli to není Bčko. No, dal to správně. Vyhrál ho Vasilij Smyslov. Získal 11,5 bodu, to už jsem jako říkal. A vlastně navázal na svůj úspěch před třemi lety. V roce 1953 v Curychu ve Švýcarsku tak taky vyhrál. Hlavně Bronštejn ten vyhrál v roce 1950. A měl vlastně s Boleslavským stejný počet bodů. A ve vzájemném zápase potom vyhrála hra proti Botviníkovi. Jo? Ale tam ten Botviník vyhrál. V roce 54, když hrál s tím Smyslovem, tak taky Botviník vyhrál. 54, pardon, tam prohrál a pak v odvětě vyhrál a teďka taky vyhrál. Smyslov, ale v odvětě opět prohrál. Tak. Za čtvrté, jakým způsobem se hrají turnaje kandidátů nyní? Tak, Míša Macho, co jsi dal? Já jsem dal Bčko. Bčko. Ne, švýcarským systémem se nehrajou, protože to hraje, i když hráli se taky kolem 90. let a nevím, kam až to šlo, taky se tam něco takového hrálo, pocit. Ale teďka se hrajou každý s každým a dvakrát, takže za C. Tak, pětka.
Kdo bude vyzývatelem Magnuse Carlsena? Tak, Miri, jak sleduješ aktuální turnaje? Ona už to líbla. Aha, takže, takže kdo to bude? Nepoměrčí. Jan Nepoměrčí, nevím, jak si chyběl se čil trošku. Tak, já už teda odpovím si sám, zdržuju. Kdo turnaj kandidátu nikdy nevyhrá? Tak Bronštejn ho vyhrál. Boris Paský taky, ten pak se stal mistrem světa. Viktor Korčnoj také hrál několikrát titul mistra světa, ale nehrál. Nikdy ho nevyhrál. Takže Paul Keres, už jsem naznačoval. Ten tomu se říká korunní princ šachu. Vždycky byl blízko, ale vždycky mu to nevyšlo. Tak otázka sedmá. Kdo do roku 1993 odehrál nejvíce turnajů kandidátů? Tak byl to Viktor Korčnoj. Odehrál jich 10. Je opravdu velký počet. Myslím, že Portis a Petrosian 8 a Garry Kasparov jenom jednou, protože ten se potom stal mistrem světa a pak to samozřejmě nehrá. Tak. A kdo z níže uvedených hráčů nikdy nehrál turnaj kandidátů? Tak už jsem říkal, že Kasparov ho hrál jednou a oba dva naši hráči ho také hráli. Michal Botvinnik nikdy nehrál, protože v roce 48 byl mistrem světa a tedy potom nemusel hrát ty turnaje kandidátů a potom, když už se sadili od mistra světa, tak hrát odmítl už. Tak. To je z mé strany vše. Doufám, že jste se aspoň něco trošku dozvěděli. Napište mi do chatu, kolik jste získali bodů. Čili správné odpovědi ještě pro jistotu rychle. Tady to bylo Bčko, Cčko, Ačko, zase Cčko, Dčko, Bčko, Ačko a Cčko. Jo? Tak a myslím teda vše, těším se zase, že se někdy potkáme, ať už se mnou nebo s někým jiným. Za týden po mně štafetu převezme velmistr Petr Neumann a taky člen komise mládeže relativně nedávno. Tak se zavřete ty body a až napíšete, kolik máte bodů, tak můžete zavěsit a zase někdy na viděnou. Ona slyšenou spíš.